Vítám vás u sledování našeho dalšího brdského vandru, který by měl být takovým pokračováním toho vandru těch veteránů Vlčí stopy, který jsme vlastně absolvovali na jaře, někdy v květnu. Měl tady s náma být i Tom Bahnomil, ale není. Nějak mu to ráno nevyšlo, ale možná, že se ještě později k nám připojí. Za to tu máme tamhle Kejchala, mýho kamaráda, skauta, ornitologa profesionálního, takže zatím vyrážíme ve čtyřech lidech. Já, Kejchal, Radek Dlouhán a Vítek, jeho syn. Vystoupili jsme na zastávce ve Všenorech a teď se vydáme nahoru do brdských kopců, aby jsme navštívili Černolické skály, který jsem vlastně původně chtěl navštívit už v březnu, ale to tak strašně pršelo, že jsem musel tenkrát ten vandr přerušit. Kdo chce vidět video z deštivého brdského vandru, může ho na mém kanálu taky najít. Takže zatím se loučím a ozvu se zřejmě od Černolických skal. Tak. Vystoupili jsme krutej kopec, ale blížíme se už ke skalám, už to nebude daleko, ale pěkně jsme se zadechali teda. A nejsmutnější na tom, že přijde ta skutečnost, že dole na začátku bylo bistro, kde prodávali držkovou polívku za 30 korun, ale my jsme si ji nedali před tím výstupem, tak to mě bude mrzet po zbytek vandru. Tak už je vidíme, Černolické skály. Tamhle se zvedají nad tou vsí. Koukám, že Černolice mají ve znaku lilii. Což nás jako skauty těší. Tak stoupání pokračuje, já už fakt nemůžu dýchat. Asi mám COVID-19. Cítím takovou jako tíhu na prsou a jsem celý opocený. Nemusíme funět do hadru. Tak shodili jsme baťohy, máme krásně propocený záda. A jdem se podívat na skály. Koukám, že Kejchal neschodil, baťoch. No, ty skály se jmenují Černolický nebo taky Čertovi, protože tak jako u spousta skalních útvarů, tak i tady je taková ta klasická pověst o Čertovi, který chtěl na nějaký klášter, který se stavěl, schodit balvany a rozbít ho. A skupoval ve všech okolních vsích od vesničanů kohouty, aby žádný nezakokrhal, ale jedna taková lakomá bába si toho jednoho kohouta nechala. A když letěl tady nad Černolicema, tak kohout zakokrhal a on musel vztekle mrštit balvanama a vytvořil prý toto. Jo, to je hezký tady. No, je to vysílač cukrá. On tam leze. Horolezec, no. A pojď si dolů pro batoh ještě. Co? No dál ne, ale si to obejde. Jo. Já si jdu vzít baťoch a obejdem to z druhé strany.
skála je úplně hladká a mě docela kloužou boty, tak doufám, že se tady nepřerazím hned na počátku našeho putování. Ano, snímáme se navzájem. Jsou fakt kloužu. Hele, a za Vítkem je cukrák, že jo? Jestli je to stožár, nebo to tak jo. Dneska mává. Aha, už je taky vidí. Vůbec nechápu, jak se tam dostal. Já nechápu, jak to dostanu k Vítkovi, protože tady je to takhle jako šikmý. No, to mám taky právě dojem, že jakmile se budu pokoušet, tak sjedu. Tu ale výhled parádní, já jsem rád, že jsme tady. Poprvé jsem černolický skály viděl tamhle asi někde z té silnice, no, tamhle vzadu. Z autobusu. To jsem ani nevěděl, že existuje. A od té doby se sem chci podívat. Tak zkusím jít za Vítkem. Tak už jsem na tom místě, co byl Vítek. Podařilo se bez úrazu. Tamhle je kejchal, teď skoro v zákrytu teda, ale já tady nebudu moc riskovat, protože mě to fakt klouže. Kluci žijou ještě, dobrý. Věď, jak nějaká jako umělotina úplně. Vytvořili mimozemšťani ze zvláštní neznámé hmoty. No, vleze, tady jsou horolezecké cesty, ale nevím, jestli se to ještě používá, protože to vyhlásili nějakou jako chráněnou památkou. Tak jestli se to ještě smí. Tak říkáš, že to nejhorší máme za sebou, to stoupání, jo? Jsme na fotku. Doufejme. Začátek byl teda drsný. Tak nejlíp to okomentoval Dlouhá, který říkal, že kdyby to tu nebylo čertovo, tak je to tu boží. A Vítek už je zase na nějakém vrcholu. Tamhle nahoře jsem před chvílí byl, no. My se dneska asi moc nepohneme, protože jsme objevili v Černolicích obchůdek vietnamský a dáme si něco mezi sváčou a obědem a pak teprve vyrazíme dál.
Tak přestávka na trati. Došli jsme k nějakému křížku lesnímu. To je něco. Já mám tyhle ty místa jako hrozně rád, jo. I když jsou křesťanský, tak já v tom vidím takový jako pohanství prostě v tom lese, takový divoký. Teď tam lidi přijdou, každý tam dá nějakou obětinku. No, třeba jo, nebo tamhle nějaký nevím, s kulichem na hlavě, nějaký panáček a tak, jo. Má to křídla? Tady člověk pořádně rozbíral, tak má na celý váleční stromek z doby. Tam je nějaký korálky. Tohle ne, ale to je nějaký náhrdelník, nebo co to je. No, prostě takový jakoby obětinky. Tamhle je hašlerka třeba, hele, v pytlíku. To je zajímavý. Ještě na holení. Jo, aha. Čeho je si mluvila, to není. Takže jsme se dostali na další záchytný bod naší cesty na Hvíždinec, což má být vyhlídka pěkná. Asi tamhle z té skalky, jak vedou ty schody kamenný. Tak se jdeme podívat, jestli něco uvidíme. Jsou tam. A není ještě tamhle ten Hvíždinec teda? Mi to přijde ještě, no. To tohle nebude ono, co? 300 metrů nebylo ještě. No to možná... Jo, tam je otevřeno do údolí, no. Jo. No, zastavili jsme moc brzo. Takže ještě to Hvíždinec nebyl. Není ještě Hvíždinec? Ne, ještě musíme kousek. Tady je Hvíždinec. Tady je Hvíždinec. Tady je nic vidět. Jak jako se musím přiznat, že dneska se úžasně flákáme. Ne, jenom hezky. No jenom právě krásně. Nemáme vůbec tendenci nějak chvátat, všude si to užíváme, posadíme se, kocháme se. Akorát nevíme, jestli stihneme dojít tam, kam jsme chtěli, ale máme všechno na zádech, že jo, takže můžeme kdykoliv zastavit a rozestlat, takže žádný stres, no stres. Tak se jdeme podívat na tu vyhlídku, tentokrát na tu šou. Tak tady už to fakt vypadá, že tentokrát to bude opravdu Hvíždinec. Hvíždinec podle místních pověstí, to jméno vzniklo podle hvizdu dravých ptáků, který tady v těch skalách hnízdili. Což by mohlo potěšit Krychala, ornitologa, který kráčí přede mnou. A jestli tady nějaký dravej pták zahvízdá, tak on nám určí, který to je. No, tak tady to je pěkný. Ona, tato vyhlídka je vlastně stranou naší trasy. My jsme sem vůbec jako nemuseli jít, my jsme se tím prodloužili tu naší cestu, ale na obrázcích, který jsme viděli, to vypadalo pěkně, tak jsme sem dorazili a myslím, že to stojí za to. Hele, slyším krkavce zase. Když by to berou, nemohu by on
to docela tam daleko. Tam ty paneláky vzadu. No, tam jo, jako. Jo, já si myslím, že... Ne, tohle dole ne. To no, to musím to zahájit, no, tam jsou právě ty paneláky. Naším dalším cílem je Skalka, ten barokní poutní areál, kde jsem byl letos v březnu, ale musel jsem přerušit vander kvůli děsnému slejváku. Ono to tenkrát, když jsem to natáčel, tak to na tom videu není vidět, jo, tolik, ale tenkrát se prostě valila voda po těch cestičkách, jak když tečou potoky. A takže jsem tu Skalku viděl jenom v dešti, tak se těším, že ji uvidím dneska v tomhletom krásném počasí. Máme to asi 3 kilometry, takže za chvilku jsme tam. To vypadá, že jsme na Skalce. Tak za mnou je poustevená na Skalce. A teď budu postupovat tou křížovou cestou, nebo co to je, dolů přímo do areálu. Zakopávám o kamery, tak doufám, že si tady ještě nenatluču. Se těšil, že se osvěžíme v místním kiosku. Zatím se to jeví, že bude zavřeno. Tak ve slunečném počasí to tady vypadá opravdu mnohem líp, než když jsem tady byl v březnu v tom slejváku. A tamhle je ten kiosek, na který jsem se těšil. Tam jsem se krčil pod stříškou, když pršel. A je zavřeno. A kluci pomalu postupují za mnou. Není kiosek otevřený, tak občerstvení z vlastních zásob. Já už jsem se občerstvil, tak se jdu podívat v tom hezkém počasí na ten poutní areál. Takže tady pořád ještě pokračuje ta křížová cesta, která vede nahoře od té poustevny. Tamhle ta velká budova, to je bývalý klášter. A přímo proti nám je kaple svatý Máří Magdalény. Když se otočím, tak ono to tady není vidět, to budu muset popojít nahoru, tak tam je ten rybníček, přes který vede tamhle mostek. Ale nejdřív si dojdeme k té kapli. Dlouhán už to tam studuje. No a ta kapleta stojí opravdu na skále. A dole pod tou skálou, pod tou strží, se rozkládá město
Mníšek pod Brdy. A já jsem to tady natáčel v tom březnu, ale to tak lilo, že skoro to město není ani vidět. Zapršelej objektiv, zamlželej, prostě hrůza. Zatímco dneska je nádherný výhled všude do kraje. Na některých listech stromů, zvlášť buků, už je vidět, že se blíží podzim. Ještě koukneme na ten rybníček. Voda moc vidět není, je to celý zarostlý vodníma rostlinama. Tamhle odsud jsme přišli. Tak je to tady krásný, co dodat. Dneska máme štěstí, sice je zavřený kiosek, ale je tady mimořádný klid, žádný lidi. Jenom pár nějakých místních asi správců toho areálu, tady má něco na práci, ale je to tady bez turistů, bez křiku. Pokoj a mír. A sice jsme se neobčerstvili tady, ale teď další vlastně cíl naší cesty je Kytínský malý pivovar. Je to pivovar i s restaurací a já jsem se tam právě zastavoval v březnu a bylo to tam výborný. Mají tam skvělý pivo, skvěle tam vařej, takže tam se teď chystáme, tam se navečeříme, občerstvíme a pak se vydáme ještě do brdských lesů na nějaký kemp, kde strávíme noc. Na chvíli opouštíme brdské Hvozdy a míříme do Kytína, do pivováru na dobrý jídlo a dobrý pivo. Už se těšíme. Zvlášť Kejchal, který zrovna se někde zdržel v ledu. Tak ten už ani nechce, aby jsme zastavovali, odpočívali a furt nás žene, že už má žízeň. A jsme tady, paráda, hurá, Kejchal je šťastný, já taky. Pivovar Kytín, paráda. Přátelé, Kytínský granátový ležák, něco úžasného. Uvodit ruku, čekaj na to, Tak plánujeme další cestu.
Spát bychom chtěli dneska na kempu Samotář. A přemýšlíme, jak se tam dostat jako nejkratší cestou. Tak přátelé, dosedel, jdeme. Už nejsem sedl. Tamhle už je jeden sedlář. Natočíš ti, kdo jak chodí. Já úplně plynu. Ty dobře. Kejchal na tom bude hůř. Tak to je podezřelý tyhle Novoty a ne, nemusím. Já vám teď řekl, točíš, tak to je můžu teď říkat. Musí nám to. Noc. Počkej, až to uvidí Hanka. Že jsi ji vyměnil za tohle dřevo. Tak mi upozornit, až nebudete natáčet. Můžu, tak to máš nazumovaný. Že tohle je tahle. Kde to vede dolů k oboře. Jo, myslím, protože ono to tam hned zatáčí zase doleva. Jo, máš pravdu. Ale pojďme po té asfaltce, tak ještě dál. U dalšího potoka za půl kiláku, to je potok, na kterém je Pražec. První potok. Jo. No. A my jsme teda tady na tom rozcestí. No. Všech tím hlavním cestě neřekl, to vypadá jako bez ani jiná rovina. Je 7 hodin večer, začíná se stmívat a došli jsme na místo našeho dnešního noclehu na kemp Samotář. Načerpali jsme vodu a docela musím říct, že cítím nohy i ramena. Máme dneska v nohách 20 km, možná i víc, s tou těžkou bagáží. Takže jsem rád, že už jsme na místě, kde si odpočineme, kde uděláme ohýnek a kde budeme i spát. Tak, to je ono. Parádička. Na loukách vrátit ten svět,
hlavě spletou. A nad ránem je vítr rozkouká.
Tak dobré ráno všem. My postupně vstáváme, snídáme, nosíme nový dřevo na oheň, protože jsme tady něco spálili z těch zásob, které tady už byly, tak aby jsme tady zase něco nechali. A ten dnešní den už nás čeká akorát návštěva kempu Zlaté dno, kde jsme minule pověsili placičku naší osady, která už neexistuje, Vlčí stopy, tak se chceme podívat, jestli tam ta placička ještě na tom stromě památným visí. No, potom ještě chceme navštívit legendární kemp Stará Dakota a pak už se budeme ubírat postupně k Dobříši, odkud pojedeme autobusem přes Prahu domů do Tábora. Takže já se s váma pro tuhle chvíli rozloučím a ozvu se vám zase někde z té naší cesty. Tohle je veliký, jak rybík. Jsme opět na Zlatém dnu. Batohy jsme si nechali na samotáři, protože to je opravdu jenom kousíček. A došli jsme se podívat na to místo, kde jsme na jaře na konci května věšeli tu naší placičku. Placička tam stále ještě visí. A dokonce vypadá pořád dobře. To je ona. To je o Vlčí stopa. A ta cedule nad tím, to je taky naše cedule, ale z nějakého roku asi 86 nebo tak nějak, já už si to nepamatuju. Tak, naše líné tempo pokračuje ze včerejška, máme 11 hodin a teprve se vlastně chystáme k odchodu. To je legendární kemp Dakota, který založili skauti kdysi. Oddíl, z kterého později vzniknul Neskenon, a který měli lví podíl na znovu obnovení Junáka v roce 68. Já jsem tady byl kdysi dávno před těma 30 lety a od té doby ne. Takže nebejt tady
kejchala, tak bych sem už ani netrefil snad. Přibližně jsem věděl cestu. Už se řítí i Radek Dlouhán. A potoky teda vytiskují, tady to má je teklo, že místo tu. Zastávka na svačinov oběd. Velký duch řekl, my jste děti této země. V divokých vodách i v pláních, ať se rodí země. Posvátný oheň, ať se snoubí s dýmkou míru. Na věky věků, ať slunce žehná tvojí víru. Skáče, tančí s rosou. Chomáče trávy zachytáváš nohou bosou. Trochu tě studí a přesto dává věčnou sílu. Perutím orlím půjdeš hledat. Já jsem se rozhodl, že tady natočím zakončení toho našeho vandru, i když ještě máme před sebou pár kilometrů do Dobříše. A my jsme si tady teď tak povídali o různých věcech, kluci hlavně o jeskyních. A já jsem teď tak jako zhodnotil, že ten vandr byl strašně pohodovej, že i když jsme docela našlapali dost kilometrů, tak jsme každou chvíli si někde sedli, povídali, prostě nechvátali. A to jak včera, tak i dneska. A ještě máme nádherný počasí, který se má brzy změnit. A dneska je vlastně poslední letní den někdy. Když jsi říkal v půl čtvrtý vlastně nastává podzimní rovnodennost a přichází podzim astronomický. Takže máme tak ten vandr zároveň jako takový rozloučení s tou letní sezónou, tak je to takový příjemný. A napadlo mě, že my jsme celou dobu včera čekali, jestli se k nám ještě nepřipojí ten Tom Bahnomil. Nakonec, když jsme byli v tom kytínském pivovaru, tak jsem mu ještě psal SMSku a on se nám omlouval, že to fakticky nezvládne a ať si připijeme jedním kytínským pivem na něj, tak mě tak napadlo, že bychom mohli Tomovi Bahnomilovi v tomhletom videu na konci poslat nějaký vzkaz, že bychom mu mohli každý něco říct. Tak já bych mu řekl, Tome, nemyslíš si, že se z toho vykroutíš, příště jedeš s náma. Chcete mu něco říct, kluci? Já vím. Tome, pojedeš s náma v zimě. V zimě bychom se měli, tady se dá spát v suchu, tak to zvládneš, i když jsi byl za posledních mnoho let jenom koncem května, tak tady by si to dal i v závěji. Tak to jsou takový výhružný vzkazy, Tome, že jo? Kluci, ty. Bude se to jmenovat zimní brdování, takže si máš na co těšit. A můžeš je ty dřív s náma, kdykoliv. Kejchal tě neznal, říkal, že teda tě chce poznat, že o to... Zatím znám jen z Bobra, asi právě byl z Bobra nějakých vyprávění trampských, tak jsem ho poznal, teda v zimě. Tak budeme rádi, když tady budeš s náma. Takže jo, a se všema se teda loučíme, ahoj, zase ahoj. Někdy příště. Ahoj.